Zrádná voda Po pěkném výletu na onen konec světa nechce se ovšem dlouho ven, ale konečně připlazí se přece jenom chvilka, kdy bohaté vody z oné strany republiky vytratí se pomaloučku z mysli se všemi přízraky slávy a člověk rybář vzpomene zase na domácí kout. Jenom kdyby si tyhle kouty zbytečně nehrály zvláštní, která nás žene k ním, i když jsme je stokrát prokleli. Nikdy, kromě jelce a jesena, nevyjdeš si do nich na určitou rybu. Někdy je to měnění programu desetkrát za den a proto také často nehorázná bžunda. A ty vody hrají si pod tebou, rozplývají se v nejkrásnější tišiny, vysmívají se ti. A zvláště kout řeky u Eš. Pěkně mne přivítal. Je to takový strmý sráz nad hlubinou nějakých pět až šest metrů. Jednou odtamtud lovili nevodem utopence a nenašli ho až druhý den v poledne. A k tomu srázu nutno se prodrápat křovým a nalámanými větvemi a pak je tam na kousku trávy místo zrovna pro dva pruty. Na jaře a v létě honívají se tu pod ostružníky ještěrky a stalo se mi už, že když jsem tam přišel já, už pro ještěrku pomalu nebylo místa. Skrčila se pod list a když jsem neodcházel, div si na mne nedupla. A uhodit nožkou umí ještěrka jako králík, basnat ještě líp. Nalevo od srázu je plno nánosu nad hlubinou a divného křoviska. Je to břeh a není to břeh. A tady se nejkrásněji chytají parmy. Nad nánosem z hůru po řece za seberou na mělčině pěkně cejni. A září je přece měsícem těchto dvou ryb. Parma se má chytat jenom v tento čas. Jindy je nemocná. Ale na začátku podzimu je dokonce čiperná. I podívanou pěkná. Dobrá, proderu se tedy křovím. Připravím si dva pruty na těžko a navleknu v háček pořádný párek rousnic, házím šňůru do hlubiny. Když se šňůra natáhla, zaklesnu hůl z obou stran kolíky, ale tak, aby se šňůra mohla z kolečka volně vyvíjet. Jeden kolík zabodnu z pravé, druhý značně výše z levé strany hole, takže mě z holí nemůže ryba uprchnout. A totéž provedu i u druhé hole. Šňůry jako telegrafní dráty letí někam do hlubiny, kde parmy rýjí nosem v bahně. Je ke všemu ještě po dešti a tu prý parmy berou znamenitě. Moje fantazie je dnes přichystána na nějakou větší parmu, Ačkoliv obyčejně končí tenhle lov samými menšími rybami, které bývají jenom na polovic zaseknuty a padají z udice. Ovšem kdyby bylo možno vodu pořádně prokrmit. Ale na to není času, a švec, který někdy si právě v tomhle vypomáhal, se na léto oženil a odstěhoval bůhvíkam. Tahávali jsme, tahávali všelijakou havěť. A teď zmenší udící vzhůru na cejny. Prolezu křovím a za chvíli stojím nad mělčinou. Řeka zatáčí se tu líným proudem k protějšímu břehu a v odražené vodě podařilo se tu už rybářům dostat nejednoho kapra. Právě příteli ševci se tu utrhlo loni asi pětikilového vátko, které pak provádělo nad hladinou po celé šíři řeky nejsmělejší evoluce, vyletujíc nad vodu jako nějaký divoký buleň. Nacejna ovšem i menšího červa. Ryba sama bývá veliká, ale tlamičku má jako nějaká slečinka. A co se někdy nažmoulá s červíkem v spařeniště? Malý okoun rafne jako nic, ale kilový cejn nejdřív ochutnává a pak zabere. Splávek se položí, hrkne. A z vody letí praobyčejný švec. Mají-li tu schůzi, bude po cejnech. Schraňovat si ježdíky na polévku. Ale to by se jich muselo chytit aspoň patnáct. A v řece se jich nenachytá nikdy tolik, jako v tůních pod mosty nebo pod lávkami. Z ševci. Zlobí, zaberou, nezaberou. Ozobou červa a jsou pryč. Pak se dají do nového červa maličké plotice. Po ploticích zobe na tom dole čertví jaká čelátka, ale po cejnu ani památky. Musím ještě výš, snad je najdu někde pohromadě. Jsou to tací pantáti, že pořád melou jenom politiku od rána až do noci. Nastává bloumání podél řeky. Dvakrát měním hloubky i háčky, neboť se mi zdá, že chytím snad něco lepšího než placku s šedivými ploutvemi ale ryby neberou a neberou. Utekl jsem na dovolenou od nich příliš daleko, proto se zlobí, stávkují a už asi brát nebudou. Jsou tři hodiny odpoledne a sáček na ryby se dosud z kořistí nesmočil. Vrátím se pomalu ke svým dvěma udicím, které jsem uvázal nad srázem. Tady je jedna, špička je ohnuta, ale kde je druhá? Tamhle nalevo, Šňůra je úplně vyvinuta. Hůl je zapletena do křoviska v nánose. Polovička leží v proudu. Ještě aby tak uplavala. Kolík, za nímž byla zaklesnuta, je polo vyvrácen. Ale jak teď se dostat k holi? A bývají rybáři, že ztrácejí hlavu. Vyběhnu křovím, pustím se nalevo, prolezu novým křovím a stojím nad nánosem. Tři metry dále leží hůl na dosah ruky. Udržím ne nános? Zkouším to. Je to vlastně spečená kaše ze schnilého rákosí a žluté hlíny. Neproboří se? Co je? Jakoby zazvonila rolnička. Udělám krok, nános ani se nepohne. A tamhle už je hůl. Šňura je úplně vyvinuta. Vysí na ní jistě překrásná ryba. Za okamžik sjede hůl do hlubiny a bude po rybě i po holi. 220 korun stála. Co je? Jakoby zase zazvonila rolnička. Druhý krok, nános ani se nepohne. Tři kroky dále teče kalná, kroužící voda. Neteče, převaluje se. Držím se malé větévky, nevím jakého kře. A tamhle je hůl, stačí jenom se schýbnout, trochu se nahnout, ochytit za konec a Bác. Nad hlavou zarachotí mi něco jako tři tisíce rolniček a já propadám se někam pod zemi. A už jsem pod nánosem. A už se hrabu zoufale ven, neboť zůstanu tu jenom o dva okamžiky déle, bez je nános přikryje mne jako pokličkou. Uf, jsem v pasti, jsem chycen, jsem. Nános se bortí a láme, Větve couvají, až krábou do rukou i do obličeje. Voda dere se do očí, do nosu, nemohu dýchat. A tamhle je to tentokrát ona. Smrt. A žádný myslivec. Má v ruce bubínek. Sedí nad zrázem, bubnuje si a rachotí rolničkami. Kriste na nebi. Šaty, boty, všechno mne táhne dolů. Ležím na břehu a nemluvím. Odplivuji si. Pak se sfléknu a jdu pomalu na malou stranu. Pořád se nějak třesu, nevím, budu-li se moci vůbec obléci. Prásknu proto sebou znova do trávy a ležím bez hnutí až do západu slunce. Pak jdu, vindám hůl s ohnutou špičkou. Vysí na ní dvoukilový sumeček. Sundám ho, přivážu na konec šňůry notný kus olova, hodím ho přes šňůru, která pořád vysí z holé na nánosu a vytáhnu hůl se šňůrou pohodlně z vody. Navíjím šňůru, která je úplně vyvinuta. Nevisí na ní pranic. Ale měla to ta s rolničkami políčeno znamenitě.